O potravě zvířat existuje spousta mýtů, například, že psi milují bursty, ježci jablka, která si nosí na zádech, a kočky zbožňují mléko. No jo, ale co na to říkají vyživoví poradci? Kočka a mléko. Jakmile kočka není koťatem, tak by mléko dostat neměla, protože tam potom může být opravdu vážnější zažívací problémy, protože ona už nedokáže zpracovat tu laktózu, takže určitě mléko nepodáváme. No dobře, takže mléko nedáme, a co teda té kočce podáme, aby byla zdravá? Kočka je masožravec a potřebuje po celou dobu svého života velice kvalitní krmivo. Je to dáno tím, že ona vlastně nedokáže právě trávit také ty rostlinné složky, jako třeba člověk nebo pes. Má úplně jinak způsobené střevo, takže tam je velký důraz právě na to maso. Jo? Takže v první řadě by vždycky na tom krmivu mělo být označeno složka masa, vždycky největší poměr, a podle toho i poznáme kvalitu krmiva, protože třeba také ty méně kvalitní krmiva, tak mají třeba označení jako masová moučka a podobně, není to přímo specifikováno, takže na to bychom měli dát vždycky pozor. Jinak to krmivo obsahuje samozřejmě i další věci, samozřejmě bílkoviny, jsou tady tam vláknina, jsou tam minerální látky, vitamíny, stopové prvky, a právě když to jsou ty superprémiová krmiva, tak je to všechno v takovém tom ideálním mixu, že to je hezky vlastně uspůsobeno tak, aby kočka dostala všechno, co potřebuje. Když má kočka takovéto kvalitní krmivo, tak potom nemusíme dávat žádné další látky nebo žádné další doplňky stravy, protože ta kočka si to vlastně potom vlastně získává právě z toho krmení. Zmínil jsi krmivo, to jsi měl na mysli suché nebo mokré? Můžeme to vzájemně kombinovat. Suché krmivo znamená právě ty granule, a co se týče mokrého krmiva, tak tam se jedná právě o konzervy a nějaké ty kapsičky. Jinak, co se týče toho suchého krmiva, tak to třeba obsahuje i další věci. To znamená, že tam není právě jenom ta bílkovina a podobně, ale může třeba obsahovat další věci, jako je třeba lososový olej, který je velice vhodný na to, aby kočka měla kvalitní srst a kvalitní kůži. Je tam omega-3, masná kyselina, takže velice důležitá věc. Další třeba, co může obsahovat, tak to může být třeba extrakt z juky. To je zase dobrá věc na podporu nebo na odbourávání dusíkatých látek nebo čpavku. Takže to jsou velice důležité věci, které právě už jsou nebo mohou být v tom krmivu obsaženy. No a co když třeba toto nechci použít a rozhodnu se, že prostě já kočce budu vařit? Tak můžeme taky, to je taková druhá varianta. A tam jde o to, že bychom měli být nějaké určitě ne úplně základní, ale také širší vědomosti. To znamená, že bychom kočce dali tu vyváženou potravu, aby opravdu nám prospívala, byla spokojená po celou dobu života, tak si musíme něco načíst a opravdu zjistit. A musíme potom dávat třeba pozor na nějaké syrové maso nebo na vajíčka syrová, protože to může být třeba přenos i nějakých třeba salmonely a podobně. Takže musíme mít znalosti, a samozřejmě je to možné a je to samozřejmě také vhodné. Dobře, ale když tam ta kočička vyběhne ven a třeba někde snímeš, nebo třeba trávu, jak ji uhlídat? Je to zcela přirozené, takže kočka je lovec, je to šelma, takže to lovení myší je pro ní právě zábava, je to právě lov, je to hra, takže určitě to nemusíme nějakým způsobem úplně hlídat. A proč ta kočka jí tu trávu? Tak tam jde o to, že tam jsou různé důvody, co se udává. Jedním z těch důvodů je to, že ona vlastně potom lépe vyzvrátí vlastně ty chlupy, které při olizování vlastně ona spoliká. Dobře, vrátíme se k tomu jídlu. Jak bychom to měli kočce naservírovat? Tak vhodná je nějaká miska, která bude dostatečně široká, aby se tam vlastně dotýkala těch stran vousy. A určitě důležitá je i hygiena, protože vždycky, když dáme to krmivo té kočce, aby jsme poté měli tu misku vzít, pořádně ji vypláchnout a vlastně potom můžeme znovu podávat krmivo. A k té potravě jí dáváme i vodu, nebo ne? A voda je velice důležitá. Jsem rád, že jsi to zmínil, protože můžeme mít pocit, že kočky tolik nepijí, ale není to pravda. Musíme zajistit, aby ta kočka pila hodně, dostatečně, aby jsme neřešili nějaký problémy, třeba co týče ledvin a podobně. Takže buď to volíme fontánky, misky, anebo nějakým způsobem třeba já mám tu doma to akvárko. A jak by měla kočka jíst pravidelně? Tam to hodně záleží na té samotné kočce, protože jsou kočky, které si opravdu postupně zkrmují ty granule, to znamená, když chtějí, tak se vlastně nažerou, anebo vlastně jdeme tou cestou, že se podíváme na obal, kde je napsáno, kolik ta kočka to má, sežila podle váhy třeba. No a ty teda to děláš jak, že dáváš misku ráno a necháš jít? Dokud si kočka neskrmí. Ona je zvyklá, že většinou tak jednou, dvakrát za den to vlastně dosypávám tu misku, ale vezme si jenom to, co potřebuje. Jiná situace je, když má konzervičku, to stačí jenom také zaťukat ze spoda na konzervu, ona hnedka přiběhne a vyžaduje se to. Jo, už to řekl a už takhle klepla úškem. Peťo, díky.